Králové dnes začal festival Rock for People. Na 8 pódiích letos nabídne víc než 130 kapel. Už během dnešního odpoledne bylo ve festival parku kolem 20 000 lidí. Novinkou letošního festivalu jsou dvě hlavní hudební scény. Organizátoři očekávají zhruba 40 000 návštěvníků. Překonán by tak měl být návštěvnický rekord. Rock for People potrvá 4 dny. Brány se zavřou v neděli brzy ráno. Shut up.